4 političky, desítky diskutujících, jedno společné téma. Ženské kvóty. Podle návrhu Evropské komise má být do roku 2020 ve vedeních a dozorčích radách firem nejméně 40% žen. Vyřeší zavedení ženských kvót problém s diskriminací něžného pohlaví, nebo je to jen jeden z mnoha kousků do složité skládanky? O tom přišli do Hodonínského sálu Evropa diskutovat s veřejností bývalá velvyslankyně Slovenska a současná poslankyně Magda Vašáriová, eurokomisařka Věra Jourová, poslankyně Anna Putnová a starostka Hodonína Milana Grauová. Pozvání dostali od ředitelky Jihomoravské komunitní nadace Zlaty Maďeřičové. To téma je aktuální, jak se ukazuje, nejenom v České republice, na Slovensku, ale i vlastně v celé Evropské unii jsou státy, kde už povinné ženské kvóty platí, a my se domníváme, že bychom se minimálně tím měli zabývat. V některých zemích Evropské unie už pojem ženských kvót není žádnou novinkou. Například v Rakousku se za poslední roky zvedl počet žen v politice na 36%. Jsou různé modely, každopádně ta kvota, to je takové technické opatření, aby se ženy dostaly víc do politiky nebo do biznesu, takže třeba zrovna v Německu teď mají nový zákon, kde se podle něj má dostat 30% žen do vedení firem, takže zrovna ti Němci jsou třeba naši sousedi a mohli by nám jít příkladem. Ideálně to v České republice ještě vidím na hodně let, protože ve srovnání s některými evropskými zeměmi jsou tady přece jenom ty stereotypy ještě víc zakořeněny, taková ta tradiční role ženy. Dokonce jsem nedávno slyšela od jednoho nejmenovaného českého politika, že nejlepší je to staré osvědčené kuchyň, kostel, postel, což mě teda šokovalo, ale není to asi úplně ojedinělý názor. Probrat tak palčivé a rozporuplné téma, jakým ženské kvóty jsou, přišly do Hodonína desítky zájemců z řad politiků, podnikatelů či běžné veřejnosti. Debata neměla za úkol dobrat se jednoznačného konce, ale nastínit možná pro a proti. Není možné, aby 52% obyvatelů bylo jakýmsi způsobem diskriminováno při možnosti zastávat určité funkce. Samozřejmě my ženy máme mnoho rolí v životě, mnohem víc než všichni muži, a možná proto taky žijeme déle, protože my máme mnohem víc povinností a ta vědomí těch povinností nás udržuje trošku déle při životě. Nicméně, jak říkala paní poslankyně Putnová, je to trošku takové mužské řešení, že tak jako tohle to si vymyslíme a to už vyřeší všechny problémy. Ne, to je jenom začátek té cesty. Nicméně jako předsednička tého nejstaršího ženského spolku na Slovensku Živeny, která má 145 let, si myslím, že nejdůležitější je, aby ženy spolupracovaly, aby přestaly válčit o samce, a aby si uvědomili, že nemá smysl prostě vyčítat něco mužům. Muži dělají to prostě, co dělali staletí, ale my se musíme spojit a musíme být solidární a musíme vyřešit problémy, které nás trápí. A ty problémy, které nás trápí, jsou zdravotnictví, školství, a to víceméně ovládáme. Tam jsme nejvíc zastoupeni. A pak samozřejmě tu solidaritu mezi ženami a pojmenovat ty problémy, které potřebujeme vyřešit legislativně, a pak pracovat se syny, které vychováváme, jak tady bylo řečeno. To je nejdůležitější.